Vážně. Postavu si úplně hrotit. To bylo perfektně jak vylejzal. On je z té nory dobrý, no. Od návštěvníků, to možná ještě, i když byla tady. Ono někdy, příchod luskounu je někdy komentován, že tu jsou místo pand. Já to tak úplně nevnímám, i když samozřejmě i to je možná interpretace. Pro nás jsou to velvyslanci divoké přírody, velvyslanci těch volně žijících luskounů, stejně jako pandy velké, pokud by to byly, by pro nás primárně byly zvířaty, které jsou symbolem ochrany ohrožených druhů.